To je pravda. A tak se mně zdá, že jsme se od noetiky dostali do etiky. Ne docela. Jsme na cestě. Začal jste s pragmatismem a pragmatism staví svou teorii i poznání na potřebách činného života. Tím jsme se dostali k poměru teorie a praxe. Já toho dualismu neuznávám. Člověk mě není rozpůlen na polovinu poznávající a polovinu jednající. Jedna je poznává. Samo poznávání, tak je činnost a jednání. A jak mohutná činnost, pane? Noetika se ptá, co to je poznání, co to je pravda. Etika se musí ptát, zda pravdě sloužíme tak poctivě a celé, jak máme. Tož dobře. Co je to pravda? Aha, otázka Pilátova. Prosím vás, co to je tam ti ptáci v parku? Straky, pane prezidente. Máte lepší oči, nejsou to holuby? <laughs> ne, ne, straky. Víte to bezpečně? Vím. Už se na ně dívám chvíli a pozorně. Holuby lítají jinak. Tak vidíte, sám jste řekl znaky pravdy, že to víte bezpečně, protože jste se pozorně díval a já jsem si své poznání ověřil vámi. Když mermomocí chcete definici pravdy, řekl bych, pravda je to, co bezpečně a kriticky víme, co je skutečnost uvědomělá. To je to celé. To, co víme, vědět bezpečně a s jistotou, aspoň s veškerou jistotou té doby dosažitelnou. Jak to řekl Aristoteles, člověk od přírody baží po poznání. Ano, ale baží právě po poznání jistém a bezpečném. Potřeba jistoty, potřeba přesvědčení a pravdy. To je základ a smysl celé noetiky. Nic víc. Řekl jste, že jste v mých spisech nenašel vybudované kritiky a teorie poznání žádné mé noetiky. Mohl bych vám říci, je tam, ale abyste ji nemusel hledat, tož vám ji naznačím, ovšem jen heslovitě. Už se myslím, nedostanu k tomu, abych znova ex učil problematice a systematice noetiky. Považte, že jsem rostl z Platona prokousal se s Humovou, subjektivismem Kantovým, učil se u Komta, Mila, Brentana a u tolika jiných, co tu je noetických otázek, které jsem si musel vyřídit, tož docela stročně. Ke každému jednotlivému poznatku, k poznání vůbec k pravdě vůbec docházíme myšlením. Člověk je bytost myslící vedle vůle a citu. Myšlení to je vnímání a představování věcí, hmotných i nehmotných, skrze smysly nebo v paměti a v obraznosti a za druhé je souzením o představovaných věcech. Vidíte něco bílého a černého, co se pohybuje, že to jsou straky, to už je váš soud. Pravda je v soudech, ne v představování. Posuzujeme představované věci, máme o nich své mínění, své přesvědčení. To je to plus, které z pouhé představy dělá poznatek. Tedy poznatek je soud spojený s přesvědčením. Nebo tak, poznatek je soud uvědomělý, soud, který vědomně usiluje opravdu o jistotu a bezpečnost. Soudem vypovídáme, že v něco věříme a v co? Že jsme o něčem přesvědčeni. Přesvědčení je víra zdůvodněná. Říkáme, že jsme si o tom a tom jisti, jisti naprosto, že máme toho znalost bezpečnou. Jedním slovem, jistota. Usilovat o jistotu, to znamená dobře pozorovat to, o čem soudíme, být pozorný, být kritický. Poznání je uvědoměním kritickým. Myslit, poznávat, vědět, to znamená dobře si uvědomit, co víme a co nevíme, co jsme poznali. Co neznáme, co poznat nemůžeme. Kritickost neznamená váhavost, nerozhodnost, pochybovačnost nebo skepsy. Být kritický, to je zkoumat, přeskoušet, kontrolovat, ověřovat své poznatky. To je aspoň jedno kritérium pravdy. Pravda je soud, který obstál ve zkušebním ohni kritiky, a nejen kritiky naší. Každé vědecké poznání je podrobeno ustavičné kontrole a kritice nesčetných lidí. Může být a je pořád ověřováno, korigováno nebo potvrzováno. Nepřibývá jenom poznatků, ale i metod kritických. Jen uvažte, co už dnes máme: experimentace a měření. Kritika druhých a kritika ustavičná, ta veliká součinnost v hledání pravdy, je také jedna ze záruk našeho poznání. Nemůžeme si myslet, že už máme dost poznání a samou pravdu, ale můžeme si být jisti, a i to je noetická jistota, že se postupem věků budeme pravdě víc a víc blížit.